Ahoj, děcka. To jsem se normálně naučila od jednoho Moraváka. To kamarád, který je tady na táboře a říká všem děcka. I vedoucí. Kde jsou ty kravičky? Včera tady přece byly kravičky. Já jsem ji dobře slyšela. Říkali b, kde jsou? Ahoj, kravičky. Umíte taky třeba me? Umíte třeba taky a kdo umí dělat slimáka? Mně se tady strašně líbí. Děda mi ukazuje tolik věcí. Třeba v lese mi ukázal, co tam všechno je. Třeba říká šiška, šiška, šiška. No a ukazoval mi jiné věci. Třeba řekla strom, strom. Akorát bych strašně ráda věděla, co je tady tohleto. Akorát nevím, kde můj děda. Ahoj dědo. Ahoj, kde jsi byl? No byl jsem zjistit, kdy přijede teta Matilda. Jo, povídal jsi s Peřinou, že jo? A s polštářem. No, přemýšlel jsem a zjišťoval a přitom jsem se zamyslel a usnul. Dědo, ty jsi tak strašně chytrý, prosím tě, řekni mi, co je tady tohletá. Aničko, to je strom. Děda, že ty si zase snědl moc prášku. Jaký strom? Strom. Máš nějaké představy, ne? Ty halucinace. To nejsou halucinace, to je perspektiva. Perspektiva, ty máš nějakou nemoc. Ne, jde o to, na co se díváš. Ty vidíš květináč a já vidím to, co z tohohle bude. Z květináče vyroste strom. No, z květináče ne, ale z toho semínka, který jsem tam zasadil. Jo tak, a jaký strom? Velký. Budeš si moct lehnout do jeho stínu. Bude to ovocný strom, který bude každoročně přinášet spoustu beden ovoce. Ne. Budou v jeho koruně hnízdit ptáci. A uděláme tam houpačku. Nikam není. To chce trpělivost, Jančo, Hančo. Dobře. Jsem trpělivá. Pořád tam nic není. No, to jsi nečekala moc dlouho. A jak dlouho to bude trvat? 5 minut? Hodinu? Týden? Přidej. Měsíc? Ne. To snad bude trvat až do Vánoc. Ne, klid, Aničko. Do Vánoc ne. To bude trvat mnohem déle. To nemá cenu.
noc už něco vidět bude. Já to chci vidět hned teď. Jak ti mám věřit, že z toho bude strom, když tam vůbec nic není vidět? Teď si řekla zajímavé slovo. Věřit. Když něco vidíš, tak to vidíš. A žádnou víru na to nepotřebuješ. Ale spousta velkých, krásných a důležitých věcí v životě nejdřív není vidět a musíš je věřit a podle toho se taky chovat. Zasadili jsme semínko, budeme ho zalévat, budeme se o ně starat a věříme, že z něj jednou bude veliký strom. Takže, když tomu budu věřit, tak se to stane. No, správně. Tak jo, já věřím, že mi vyroste zmrzlinovník. To ne, Aničko. Tak kofolovník. Stávej, semínko, holala, bude z tebe kopola. Aničko, tím jsem nemyslel, že máš věřit k nějakým výmyslům. To, že strom vyroste ze semínka, vymyslel Bůh. A my mu věříme, že to tak bude i teď. Stávej, semínko, holala, bude z tebe velký a krásný a užitečný strom, lala. A všichni! Stávej, semínko, holala, bude z tebe velký a krásný a užitečný strom, lala. Stávej, semínko,